Honzo, v posledním utkání kalendářního roku 2022 jste fanoušky trošku v úvodu utkání potrápili. A co bylo špatně v první třetině s Kometou? V první třetině jsme byli hrozný, v druhé třetině jsme začali hrát, dali jsme gól, lidi se chytli, začali fandit, byla super atmosféra a začali jsme hrát úplně jinak, takže hráli jsme 40 minut. Dneska nám to stačilo a jsem rád, že jsme vyhráli. Trenér Kořínek přiznal na pozápasové tiskové konferenci, že včera jste měli až nepříjemný dlouhý meeting a že dneska o první přestávce vám to muselo znovu připomínat. Naznačíš, jak moc nepříjemný to bylo? Tak normální jsme lidi, tak prostě jsme si to vyříkali do očí, bylo to delší, je to potřeba, jsme dospělí, tak je důležité si to říct a vědět, na čem pracovat. Bohužel první třetinu jsme hráli zase kulový a naštěstí na začátku druhé třetiny už jsme začali hrabat prostě tak, jak to má vypadat a odměnilo nás to, i lidi se bavili, takže to bylo super. Ty jako kapitán týmu musel si taky zvýšit hlas? A dneska ani tolik ne, protože dneska to vzali i jiní kluci, takže dneska ne, dneska mluvili i jiní, takže jsem rád, že nemusím furt jenom já, takže super a bylo to k čemu, ale říkám, tam to může vzít kdokoliv, kdo to cítí prostě v tom zápase, tak může zvýšit hlas. Jedná se o situaci, kdy to prostě přijde instinktivně a ne, že jenom po sobě řveme jako blázni. Trenéři na pozápasové tiskové konferenci se shodli, že klíčovým momentem bylo ubráněné oslabení po zákroku na Dominika Pavláta a následném v uvozovkách mstě Sebastiana Maláta. Vidíš to stejně? A tak myslím si, že to byl velký impuls, protože jsme viděli, že Domino tam ležel. Na střídačce to semkne, lidi začnou hulákat, ubráníme to, dokonce jsme tam měli dvě šance v tom oslabení, takže se všichni chytnou, pak jsme hned měli dvě střídání, tlak, přesilovka, gol, a najednou prostě to jde nahoru a jak se to všichni chytnou, tak jsme hned v tom zápase a v tom celém stadionu, je to super. Přesně před rokem se hrálo doma také s Kometou a Honza Schleiss v přesilovce dával gol z levého kruhu. Je to tvoje oblíbené místo na 30. prosince? Nevím, já jsem rád, že konečně letos to byl můj první z one timeru, takže jsem rád, že to konečně sedlo a že jsem to trefil. Poslední otázka, Honzo, zmiňoval jsi výborné fanoušky dnes v LOXP.cz aréně. Co jim vzkázat na tribuny a co popřát do nového roku? Ještě bych se vrátil i s Varama, to bylo, že jsem rád, že konečně takhle přes ty svátky se to sešlo, bylo tady spoustu lidí, protože to hrozně pomáhá a ta atmosféra je pak super, je to znát, protože to jde do tlaku, takže určitě bych chtěl všem popřát do nového roku hodně štěstí a zdraví a ať se mají fajn a pokud můžou, tak ať přijdou zafandit. Honzo, díky a gratulace. Díky.